právě to je nám za to bude ten právě příjem. To za čestičku ostatní vůd, to právě straně směrem Morgan. Ještě jedno se opravdu, jede vám tady ještě teda od toho, od toho, od tý malinko. Tady to, co mi stáhněte! Měl by tam být tady někde pes, mrkněte se jenom. Tohle je bouchy modu. Děřejeme všechno na tu maringotku, může tam být ženská. Pravděpodobně, takže stáhněte to, až jsme směřili na tu maringotku. Vláďo, poslal bych hodně z nich někoho, aby jsem přišel ještě s jiným Cčkem. Směřujte to jeden doleva, druhý doprava a kluci pouze z druhé strany. Jo, rozumím. Utlakuj proudnici, jo?